Jsou moc šikovný. Pojď, Filipku. Můžeš, Michálku. A nezakláněj se. Hezký, Kristýnko. Tak každý, jak to umí. A koukej se na led. Jak to každý umí. Někdo je poprvé na ledě, někdo po čtvrté, někdo 3 roky bruslí. Výborně, Jituško. Můžeš, Domčo. A opatrně na ty, co jdou proti tobě. Pojeď, Kájisku. Hezky. No. Filipku.